Zdravíčko, jak jsem slíbil minule, jdeme kopat velkou pěstírnu stromu. Nevím, jak musí být vysoká, řekněme, že tedy tady bude vchod. Jsem zvědav, co zas najdu za jeskyně ještě přitom a bubla tu, řekl bych, že láva. Dočetl jsem se, jak jsem tady s těmi zvuky minule frajeřil, jak poslouchám, tak zvuky jsou slyšet na vzdálenost 16 bloků, takže když je nějaký zvuk slyšet a hledám ho, tak bych neměl kopat dál než 16 bloků. Začnu, udělám si tady takovou prostě prostor, vyrubu tady velkou halu, ve které budou stromy, a došel krumpáč úspěšně. Tak jedem, všecko vykopat, všecko musí pryč, velký vyprodej, jedem. Neobjevovali mrchouši. A teď ještě teda potřebuji vyšší strop. Stromy jsou docela vysoké. No a v zásadě, jo, když stojím na zemi a useknu stromový ten kmen, tak osekám nad sebou ten kmen. Takže bude ideální, když ten strom nevyroste větší, než je ta maximální vzdálenost, na kterou můžu sekat. Teďka ovšem kopu tak trochu přímo nad sebe. Ale takhle, to je teda ta výška, na kterou bych chtěl vybrat tuhle místnost. Oni budou pak v reálu dokonce i menší ty stromy, protože ještě mají nahoře nějaké listy, nedotýkají se stropu tím kmenem přímo. Já už tam dělám díru zbytečně, dobře. Vzhledem k tomu, že tu slyším bublat tu lávu, tak kopat přímo na sebe není úplně vončo. I když takové výšky už by to trvalo díl, takže bych opravdu stihl asi utéct. No. Takovéhle kopátka budu zrychlovat, abyste se příliš nenudili. Experimentoval jsem se zrychlováním, chtěl jsem zrychleně pustit celé to sbírání surovin v jeskyních, ale aby to nenudilo, muselo by to mít tak maximálně 2 minuty. A když to mělo teda v originále 20 minut, tak by to znamenalo 10x zrychlit, a to když uděláte, tak je to prostě jenom ultrarychlé míhání, ze kterého se dělá špatně, protože to je vertigo. Ještě teda poslední ten stropní výška. Točí se mi hlava z toho. Možná jsem to mohl nechat i o to jedno menší, ale budiž se nachodím. Jejda, tam se slyším lávu. Myslím, že se k ní nějak prokopu, až budu zvětšovat ještě tuhle místnost. Zatím je to, co to, kde to jsem. Budu mít spoustu pískovce a možná se prokopu i k písku, který se mi tady sesype. To je další možnost, no. Protože nad pískovcem je písek, jsem v pískové hoře. Tady můžu kopat na sebe, protože tady vidím všechny ty kostky, které se chystám odkopat. Takže vím, že tam není láva, že je tam jenom pískovec. Ještě budu muset dát další pochodně někam nahoru, budu si muset udělat ten výtah, jak se pod sebe dávají kostky. A dát ještě pochodně nahoru.
protože tam už je dost čero a mohli by padat od stropu příšery zase. Tak, uděláme to zhruba čtvercové, takže ještě si myslím, že kus tady. A došla mi, krumpáč mi došel. A možná vlastně ono to není takový problém, jasně, já nemusím si dělat výtah, já docela... Teď vlastně já došáhnu úplně, to je vlastně to též jako s tím kopáním, takže já došáhnu klidně sem a sem a tak dále. Ale ty stěny ještě budou ustupovat, tady je kostečka, tu si vemu. Místy už je tu vidět kámen a jdu si udělat další krumpáč, jak to tu je, kam to jdu, jo, zpátky chci jít. Vlastně nemusím si jít udělat krumpáč, protože mám stolík sebou, jestli si dobře vzpomínám. Vždyť mám přece tři, takže můžu si ho udělat tady, nemusím nikam chodit. No, musím, protože nemám železo. Ech, tyčky, pojďte zpět, tak si zajdu pro nějaké železo a budu ho mít u sebe. Abych mohl... upravovat krumpáč, zase tam je pavouk slyšet. Další věc je, že bych si měl vyrobit i dveře tam do těch vykopaných jeskyní, protože jak jsem říkal, nejsou dostatečně osvětlené, takže by mi odtamtud mohl přijít nějaký pacgřivec. Takže si tady teďka dřeva mám dost, takže si tady vyrobím dveře. Vezmu si je a půjdu to ještě zavřít. Někam dostatečně nízko, kde začíná nějaká vlastně jeskyně. Takže se ukáž, jeskyňko. Někde, co, někde tady? Takže, jak to udělá blbost, co? Tady to chce kus rovný, dobře, tak já to udělám ještě tak, že slezu až dolů, tady budu tvrdit, že to je slušně osvětlené všechno, že tady se tedy nezrodí a dám dveře sem a obestavím je, ale nevadí, šupka je takhle, tak. No, dám si předně nějaké schodíky, abych to tady tak nějak vylepšil, jo, dobrý. Tak, takže odsud by mi už žádní příšeráci přijít neměli. Aha, tady je ten východ, já ho většině přehlížím, ještě tam, že tam jsou ty louče. A teď si půjdu tedy vyrobit ještě železný krumpáč. Aha, kostička, pome, tyčky, teď jsem je tu viděl, tady. Krumpáč železný, ještě mám na dva a kousek krumpáče. Jak jsem to tady tak asi rozšířil, má to cenu počítat, to stačí od oka. Nemá cenu počítat kostky, abych to měl přesně. Čtverec, ta láva tam zase byla slyšet. Takže on je tam směrem spíš k tomu mému jakoby pracovnímu stolu. Směrem k poschodech nahoru. Tím směrem. Nevím, jestli je láva nahoru, ale stejným směrem, jako jdou schody, směrem nahoru. Tak. Kde je ta chodba? Moje původní. Že bych už ji přejel. Nazdar lávo, nebo tak něco, no bubla to tam dost. Asi jsem už ji přešel. Schválně jsem si ji prokopal co nejdál, abych na ní musel narazit. A ono ne. Takže tady bude, aha. Takže jsem se o kousek ještě netref. Neva. No,
Ačka páč, mám se zrovna dva. Takovou to vzadnost, kde? Tak, no zhruba, ne, ještě pořád to ani není čtvercové, jo, teď je to, ne, není, dobrý. Takže dáme tam ty pochodně někam, někam výš spíše, ať se to tam svítí patřičně všecko. Uvidíme, kolik budeme potřebovat světla. Tady je to nějaké tmavé. Tady přece jenom stromy budou potřebovat světlo. No a teďka tady všude dám hlínu, takže ještě zase vykopat jednu vrstvu dolů. Můžu si na to vzít sekirku, to bude rychlejší a zajdu si pro sazeničky. Naflákám tam samé duby, protože z dubu padají jabka. Břízu zatím stejně mám jenom dvě. Z dubu a ale, už mám další pazourek a vlastně i těch pískovců a písků se můžu zbavit. Pískovec 58, ten nebudu potřebovat, písek, no se hodí 64 kamení, 41, tak dalších 64 kamení si odložím na slušné. Kamení dám sem, písky by mohly být pohromadě nějak. Písky a pískovce a už se mi to přeplňuje a budu dělat další bedny a tohle je Enderman. Co se mu nemáte dívat do očí, teď ho tam vidíte, vidíte toho černého? Myslím, že se vlastně přes dveře se mu do očí dá dívat. A teď se chudák ničí ob kaktus, jak svítil červeně. A tady čeká creeper a tam se na nás dívá Enderman, zase vidíte? Tenhle, ten fialovej. A creeper se neaktivuje, i když je blízko, protože prostě dveře. No, prima, už je tu, to je Enderman, přišel přímo se na nás podívat. Já bych ho mohl pozdě, bych ho mohl posekat, ale už je daleko. Tak. Mám sazeničky, takže jdu na strom. Na stromy. Zkusím dát, fláknu, co udělám. Zkouším schválně, jestli rostou u stěny, dám tu jenom, jak to mám, jeden, dva, no, pošlu, jestli symetrie nebo ne, zkusíme takhle, pak zkusíme s rozestupem jedna, s rozestupem dva, a to by mohlo stačit, tady zkusíme s rozestupem dva, že jako nebude u stěny, a tenhle má dva a už je u stěny. Jo, mám to nesymetrické, to ještě můžu přikopat. A ještě jeden fláknu, tak jakože odhadem, jestli třeba sem a sem. Tak a teď jsem ještě mohl udělat to, že můžu vzít, a nebo ne, nechám je růst přirozeně. Čili tady mám stromky, které když to půjde dobře, tak vyrostou. Nevím, jak dlouho to trvá, mám pocit, že jako den, dva, něco takového. Uvidíme, tady jsem se prokopal tehdy, takže stromovou farmu mám hotovou. Zatím uvidíme pokus. Ué, ué, Enderman, Enderman. Tady ty vrátím zpátky sazeničky. Další úkol jsem říkal, jo, to budou ty krávy a tady máme ještě semínka, takže to je další taková akce, ta sama v podstatě. Zase si vytvořit místnost, v ní světla a hlínu.
a začít pěstovat obilí, protože obilí potřebuju na ty krávy, pro ty krávy. Jednak je pomocí obilí přilákám, že za mnou půjdou, když ho budu mít v ruce, takže tím je dostanu k sobě někam dovnitř. A za druhé pomocí toho obilí se rozmnožují. Když dám krávě obilí, tak se rozmnoží. To se ještě uvidí. No, na obilí nepotřebuji už takovou výšku, na obilí roste vlastně, mám pocit, jenom na výšku jedné kostky. Takže mi teoreticky stačí klasická dvoukostková místnost, což bych mohl tady. Tady už jsem začal stejně udělat to pod stromovou místností. Obilí potřebuje ovšem vodu, takže tam bude ještě práce s vodou, teď si uvědomuju, jasně. Dobře, uděláme experiment, vodu a kolem, takže potřebuji čtverec. Teď to mám 3x3, takže zkusíme 4x4. Myslím, že to budu chtít ještě větší. Teď je to 4x4. Pojďme 5x5. Nebo rovnou takhle, o 2 to zvětším, to bude 6x6. Finta je, že dám do prostředu vodu a 3 na každé straně, potřebuji 7x7 aspoň. A pravděpodobně spíš 9x9. Což bude zase více než 64 hlíny. Kolik to mám teď? 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže 7 jsem říkal a máme železo. Paráda. Jak je to tady? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Počkej, jsem říkal 9, že asi. Že potřebuju 4, 4 a 1 uprostřed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, železný 9. Zároveň to vyšlo, že teda možná po železu nezůstane žádná díra, paráda. Dokonce tu mám hlínu, takže nemusím část té místnosti kopat a dávat tam hlínu. Jelikož jsem na kraji pouště, tak tady hlína není, ale jelikož je to kraj, tak tu hlína je. Protože to sousedí hned. Ještě vlastně i dá biomu. Asi pravděpodobně česky to bude biotop. Že Minecraftu, když generuje tu krajinu, tak ji skládá z jednotlivých takzvaných biomů nebo biotopů tedy pravděpodobně. Které jsou různé, jakože poušť, les, prales, hory a takové. Čili jo, určitá jakože celá sada prostě patří k tomu, jak to vypadá, jaké tam jsou stromy, jaké tam žijou zvířata. V každý ten biom má svůj unikátní mix tady těchto různých prvků. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, že jo? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak. Je tu šero, ale zlouni se mi to objevit nemůžou, protože jak jsme říkali, nemůžou se objevit blíž než 24 bloků ode mě. A tohle tak velké není, takže tady se prostě objevit nemůžou, i když je tu tma, ale jelikož jsem tu teď já, tak nemůžou. Takže železo taky docela dobře vyšlo. Jaj, cholerka. Já už jsem si rozbil ten, vlastně nerozbil, mám ho sebou. Rozbil jsem si ho vedle. Sklidil jsem stolek vedle. Ono jedno, jak je vysoko, on dokonce může být i v zemi a stačí, když je vidět jenom jeho horní deska a stejně je použitelný. Takže další krumpáč. Jde to rychle s krumpáčema. Tak, pojďme.
Tam stejně budu dávat hlínu, takže výborně, aspoň si to vysekám. Tak, na hlínu pak budu muset ještě vyrazit. No, teď si to dám stejně pochodně už, protože budu potřebovat i pro tu pšenici, kterou se chystám pěstovat. Pod umělým osvětlením, pane SNB. Takže to tady všechno ještě jednou. 9x9, to mám 81. Takže 81 hlíny plus minus, protože část už hlíny mám, to nebudu, nemusím. Musím natěžit. Taky si budu muset vyrobit železný kyblík a do něj nabrat vodu. Tu si donést sem, aby tady zavlažovala hlínu, a taky si budu muset vyrobit motiku, abych tu hlínu pokopal. No. Bez zrychlování by se mi to do nějakých možná 30 minut nevešlo. Tak, se sbírám vše, dobrý. Pokud už je ráno, což by být mohlo, už se tu patlám docela dlouho, tak vyběhnu pro hlínu. A vlastně i pro vodu. Udělám si teda ten kyblík avizovaný, už mám málo železa, jenom dva, takže potřebuju ještě kolik, bla, zopár. A kybel je takhle? Jo. Kybelík tomu říkají, fajn. Krumpáč mám, co budu potřebovat? Lopatu na tu hlínu. Lopaty mám dvě, jednu kovovou a jednu dřevěnou. Takže to hodím sem, ale vlastně na železu až tak ztrátný nejsem, protože jsem jich 14 našel. Takže si je můžu dát zatím roztopit, připravím si meč, jo, tam zrovna teď mě přiskočila ta, víte co, zlé maso nebo něco takového, protože tady stál za dveřma zombies a sluníčko ho dostalo. Tak já si zaběhnu k vodě pro vodu. Je, hele, další papírus, tak ten můžu taky pokácet, ať mám co sázet. Připravím si kbelík. Ukážu na vodu, zmáčknu pravým a mám kbelík vody. Tady to ještě rozflákám, pozbírám, co vypadne, něco spadne do vody, tak. To je co, jakže to je, ne papírus, pořád to říkám, ale ona je to cukrová třtina. I kaktus se dá rozbít a sebrat a nepobodá mě, to když budu rozbíjet z bezpečné vzdálenosti. Tak. Jsem nějaký unilý dneska, ten hlasový projev, uspávám sám sebe. Tož sorry. Vyložím si třtinu, zhnilé maso, co jsem ještě tam pobral. Jo, vlastně jdu teprv. No, kbelík si můžu taky odložit, ať ho netahám, a já jdu vlastně na tu hlínu. Teď jsem zapomněl použít tlačítko, tak se musím otočit. Tak, tady můžu ještě zase pozbírat semínka, když už tu jsem, těch vlastně taky budu potřebovat v ideálním případě 81, nebo kolik jich bylo, 9x9, minus 1, takže 81 políčko totiž bude zabírat právě ta voda. Tak já jdu kopat tu hlínu. Dám si pryč ty kameny, aby mi tam naskakovala hlína. Bych viděl, kolik jí mám. Když budu mít dvě plné hromádky, tak by to mělo stačit. Krávo, podkopu tě, spadneš, ztračeno. A když tě tu tak vidím, víš ty co, a nějaký ten steak do zásoby, to se nestratí. Řízek s chlebem, tradiční zájezdová pochoutka Čechova. Bam, tam si ty díru zacpu, abych do ní nepadal, když tu budu chodit. Obětuju tu hlínu na to zacpání, jedem. Zároveň rozbijím vlastně i tu trávu, tak snad získám, no, to jsem si zase udělal díry. Takže už mám 64 hlíny. To si dáme bokem, 10, 64 hlíny. Pojďme dál, jo, lopaty ubývá, ale
Tady vidět, jak to jde opravdu. S kamenem to tak rychle nebylo. Hlína je rychlejší. Zase džuzná. No jo, no. Teď jich mám kolik? 96, že? Asi, ale ještě jednu hromádku bych si mohl, ale... Kde to tady, tak asi naberu. Splanýruju zase nějaký kousek. Ještě je slunko. No, jasné, ještě mám čas do večera trošku posekat. Krávy, buďte tady, asi vás časem odvedu. Nikam daleko nechoďte, ať vás pak nemusím hledat. Patě, tak ještě tu dřevěnou bych mohl taky vyplýtvat, teď mám klid. Ta už je pomalejší, je to poznat. Ale jo, tam myslím taky rychle dojde. Takže už tu dlouho nebudu se tady s tím patlat. Pojď ke mně, tak. Už mám dva a něco štosi hlíny, takže to je paráda. A nějaké ty semínka, dobrý. No, lopata to vzdá každou chvílku, už je plný, tak. Kytičky, travička. Zase nějaké semínka tam byly. Tak. Akorát na večerní program mám práci s obilím. Takže, co to tady máme? Zase kožu vyhodím, to je stejky bych si měl. Je hele 14 železa, stejky si trošku přihřeju, kytičky naházím ke kytičkám, kolik mám těch semínek, 47, ty budu teď potřebovat nasázení. Železa mám 48, to je slušné zatím. Co to ještě potřebuju, takže tady mám tu hlínu, to je OK. Vodu mám a ještě budu potřebovat tu motiku. Motiku si vyrobím, stačí kamena, motika se moc nepoužívá stejně. To je taková jenom zahnutá motika. Tak. No, nakoukneme na stromy, jak se jim daří. Jestli třeba už nějaký neporost. Je tu strom, haha, vyrostl. Tak minimálně ten prostřední má místa dost. Evidentně ano, protože má kolem sebe ještě mezery. Tak jo, dobrý, už to roste. Ani není, jo, je asi do stropu těsný, že tam zůstane jedna pod stropem vlastně asi kostka, že se nedotýká. Takže bude možná ještě docela malý, ale to nevadí. To je v pohodě. Takže tady teďka rozmístím všechnu tu hlínu, co jsem venku nakopal. A jestli jsem dobře počítal, tak by to mělo být raz, dva, tři, čtyři a raz, dva, tři, čtyři, takže tady by mělo být střed. Je tak? Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, ale tady mi chybí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, aha, raz, dva, tři, čtyři, pět, jo. Takže tady má být díra a tady nemá být díra. OK, tak teď by to mělo být, že na všechny strany je to čtyři a má to díru uprostřed. Jedna, dvě, tři, čtyři, to je totiž pokus, raz, dva, tři, čtyři, ano, raz, dva, tři, čtyři, dobrý, raz, dva, tři, čtyři, ano. Kyblík jsem si schoval, ježiš, on zůstal nahoře, no jo. Dobře, tak aspoň zase nahlídnu na stromečky, jestli nevyrostl další, ne. Teď pravděpodobně nevyroste žádný, on jim bude stínit, nebo něco v tom smyslu zavazet, no, uvidíme. Nechám to tak chvilku, pak ho pokácím a uvidím, co oni na to ty okolní.
Takže vodu potřebuju. Ojojoj, zas tu máme návštěvu. No jo. Tak pojď. Přines mi své dary, děkujeme. Sebral jsem nějaké to zkažené maso. Tak, nic pořád? Ne, asi, jak se zdá. Bych si tam mohl prosekat větší okýnko, ať vidím, když půjdu kolem, jak se jim daří. Vůbec by tady nemuselo být nic takového, mám tu nějaké louče, nemám, takže tady tak, abych viděl i vejš, no vida, tak, pohoda. Aby tam bylo vidět, to můžu sebrat, z toho se ještě někdy bude stavět. Tak. Takže do díry naliju vodu. Takhle se tam zase pravým tlačítkem nalije voda a teď všechny ty pokopu kopačkou. Každé to dřevo, teda dřevo, každou tu hlínu. A ono to do určité vzdálenosti od té vody by mělo být zavlažované. A zavlažované čtverce jsou tmavé čtverce. Postupně se to bude, mělo by jak tmavit. Když tu hlínu co s ní dělám, když ji pokopu, tak do ní pak můžu nasadit semínka. A já to tu chci celé vysázet semínkama, abych ověřil, do jaké vzdálenosti vlastně ta voda došáhne a jak to, jaké jsou tu parametry. Potřebuji určitou úroveň světla, určitou a nějakou vodu, aby měli blízko. A pak už jenom čas, takže začnu. Mohl bych udělat takové diagonální pokusy. Tady to nasadím, tyhle vyrostou víceméně určitě, protože ty jsou dostatečně blízko vodě. Ale jde mi o ty nejvzdálenější, teoreticky o ty vrozích. Jestli taky vyrostou, nebo jak to vlastně je. Ještě si dáme tady centrálně. Nemám jich, abych to posázel celé. Nemám jich 80 rovných, takže obsadím kritická místa, tady už to roste, tady už to něco dělá. Takže začnu kolem prostředka, nebo to dáme schválně právě. Zdá se, že ten čtvereček je mokrý, i tady ty nejsou zrovna, no. Že některé jsou a některé ne, nevím. Uvidíme, no to postupně vlhne. Já jsem si tak a mám všechny vyplýtvané. Já jsem si právě myslel, že to došáhne na vzdálenost 3, takže jsem udělal 4. Jo, vzdálenost od vody 4, že tam ty krajní nevzejdou a bude to důkaz, ale teď si myslím, že vzejdou i ty krajní, že i ty jsou zavlažené podle barvy, takže to vyroste nakonec všechno. Až to vyroste, tak to posekám. A vypadne z toho pšenice jeden kus plus náhodné množství 1 až 3 mám pocit nebo něco takového těch samých semínek, ze kterých jsem to sadil, takže ve výsledku se to namnoží, budu mít víc semínek, než jsem zasadil, plus tolik obilí, tolik pšenice, kolik jsem zasadil. A až budu mít pšenici, tak se můžem vrhnout na krávy. Teď si vlastně vytvářím zázemí pro mé výpravy do jeskyň. Zatím, abych měl jídlo, jinak z té pšenice se dá péct chleba, nemusí se používat jenom pro krávy. A budu mít snad, a jo, vyrostl další, paráda, nice. Takže tahle vzdálenost jim stačila a odezdí má po dvou na každé straně. Takže teoreticky tenhle by taky mohl. Záleží se tady ta vzdálenost. Jo, tady tenhle je taky tak nějak plus minus 1 mezera. No, uvidíme ještě. Dobrý, mám dřevo, vlastní dřevo. Stromy pokácím, vypadají z ní zase sazeničky, ty zase zasadím a jedeme do kola. Tak, takže já myslím, že zase pro dnešek jednak mám hlad, jdu se najíst. A hele, zombík, tak si ho dáme. Pojď. Au, stihl to.
Jo, venku je noc. Tam se dějou věci. Tady mám hotové masa, přidám je k existující, mám 3 masa. Bude stačit jedno, mám 4, tak to by mělo řešit jedno maso. Maso si nechám a odložím si zase to zhnilé maso. A kyblík. Kyblík se dá použít i k nabrání lávy a s tou se pak dají dělat jistá kouzla. Ale pro dnešek stačilo. Máme vyrobenou stromovou farmu, obilnou farmu, pomalu se rozednívá, takže ideálně bude další den a můžeme udělat výpravu zase na povrch, trošku se rozhlédnout. Takže se uvidíme zítra v uvozovkách. Mějte se.